Takže
poprosím všechny slovenské historie, aby jedné hlavně za mě poslosti podělal na kulturu malou.
vidíte, že to dáte na to nevzpěno. Co je to ženista, nebo jak slovo vzniklo, které země byl nedávno nasazen organizací stroj Vodžena, jaký by tlačka do přirozeně výběrinkové kamrešany. Za čtvrté, do které kategorie patří stroj M36 Jackson a na jaké podvozku je umístěn vozidlo M50. Jinak ty otázky si můžete podrobně přečíst ve stanu KVV Brna tady vedle kněže. Soutěž je prodloužená, protože jsme mal malinko exkluzi, což vám stále jistě nevadí. A ukázky pokračují. Tak, máme tady konečně z první ztracené dítě, anebo ztracenou maminku, ať si přijde pro Natálku 2-3 roky, která teda neví, jak se jmenuje dál. Takže Natálka 2-3 roky u nás kluje, že je ve stavu. Tady kolbám to kanóny.